Dobrý večer, milé dámy, milí pánové. Vítejte u dalšího z webinářů Národního pedagogického institutu České republiky, který jsme pro vás připravili v projektu SIPU. Dnes se zaměříme na společenskovědní vzdělávání, ale připravujeme i mnoho webinářů k dalším oborům. Odvysílané webináře postupně umístujeme do online školy a na YouTube kanál, kde můžete zpětně zhlédnout, ale všechny informace, jak předešlým, tak budoucím webinářům, najdete na stránkách projektsipo.cz. Dnešní webinář Výuka filozofie pro rozvoj kritického myšlení si pro nás připravila paní doktorka Martina Číhalová, kterou tady vítám. Dobrý den. Zdravím. Dobrý den. Díky, že jste si našla čas. A za mě už je to všechno. Já vám předávám, paní doktorko, slovo. Hezký podvečer. Děkuji vám. Vlastně na dnešním webináři bych se chtěla věnovat výuce filozofie, vlastně té didaktice filozofie právě s ohledem na rozvoj kritického myšlení žáků. Ten termín kritické myšlení je dneska mně přijde až jakoby nadužívaný, skloňuje se ve všech pádech, zejména právě s ohledem na to, že se neustále opakuje, že se zdá, že žáci a vlastně i lidé, obecně lidé jakoby selhávají v tom kritickém myšlení, že to ukazuje třeba ten vývoj těch konspiračních teorií a ta situace. Zkusím tedy představit nějaký svůj přístup k té problematice kritického myšlení a představím přístup zejména pedagogický, který si myslím, že je mnohem vhodnější než přístup ke kritickému myšlení v rámci filozofie samotné, protože on mnohem lépe mě specifikuje ty konkrétní dovednosti, kterých se to kritické myšlení týká. Ale možná na úvod, než bych přešla k tomu kritickému myšlení z pohledu pedagogiky, tak zmíním stručně tu historii toho pojmu, kdy vlastně v roce 1909 se jakoby velmi blízký pojem používá John Dewey, který tedy hovoří o reflektivním myšlení, reflective thinking, a on ho definuje jako aktivní, vytrvalé a pečlivé zvažování přesvědčení nebo předpokládaných znalostí ve světle důvodů, které je podporují, a dalších závěrů, které z nich vychází. On se vlastně hodně jakoby zaměřuje na to, že se ta přesvědčení, že se zvažují ve světle důvodů, které je podporují. A vlastně dnes už je to jakoby trošku zastaralé pojetí, protože dnes se akcentuje zejména zvažování přesvědčení ve světle důvodů, které jsou s ním v rozporu, mimo jiné. A odtud vlastně se vzal ten termín kritický. Nicméně na ten termín reflektivní myšlení Johna Deweyho pak postupně navazují filozofové, jako je například Edward Glaser, který vlastně začíná to pojímat jako nějaké dovednosti a začíná vyjmenovávat ty dovednosti, které podle něj souvisí s tím kritickým myšlením. Což je například podle něho identifikace problému, schopnost používat jazyk přesně a srozumitelně, interpretovat, korektní odvozování závěru a podobně. A na něho potom navazuje Peter Fajon, který vlastně opět dává nějaký seznam dovedností, který já tady nebudu zmiňovat, ale zmíním Aleka Fischera, který už je vlastně velmi blízko tomu pedagogickému pojetí. On zúžil, zjednodušil, jakoby zredukoval ty dovednosti toho Petra Fajona a zredukoval je tady na toto. A on vlastně vidí, jako to kritické myšlení vidí jako dovednostní aktivitu, která může být lépe či hůře prováděna. To si myslím, že je velmi důležité, protože vlastně ve chvíli, kdy my se na to začneme dívat jako na dovednostní aktivitu, kterou ti žáci nebo respektive i my můžeme zvládat lépe i hůře, a není tam nějaká jako hranice, že řekneme nemá myšlení, ale zvládá ho na nějaké úrovni, tak už je to vlastně prostor pro toho rozvíjet. A může se na tomto rozvíjet právě ten pedagogický přístup k tomu pojmu. Fischer vlastně uvádí 4 základní dovednosti kritického myšlení, on vychází z toho Fajona a redukuje je na interpretaci, analýzu, evaluace, což může být hodnocení předpokladu a procesu odvození, a schopnost reflexe vlastního myšlení. A na to pak Al Marwany navazuje a vlastně poukazuje na to, že ty Fischerovy kognitivní dovednosti lze namapovat na ty vyšší dimenze kognitivního procesu, které vlastně pedagogům už jsou známé v rámci té Bloomovy taxonomie. Tady mám jenom obrázek, který je vlastně, jsou to výukové cíle dle programu čtením a psaním pro kritické myšlení.
A tady vlastně vidíme, jak ty nižší dovednosti v rámci té Bloomovy taxonomie, kdy vlastně na této úrovni máme nějakou pouze jakoby znalost, nějaké zapamatování, pak vlastně ta vyšší kategorie je porozumění a tady už je vlastně ta aplikace, analýza, syntéza, hodnotící posouzení za předpokladu, že máme nějaké kritérium, kterým to posuzujeme, až vlastně ta kreativita, kterou Kradlo tam potom dodává, tak to kritické myšlení tedy od toho pedagogického pohledu začíná od té aplikace výš. Tady vlastně od těch vyšších dovedností kognitivního procesu, tak tady už se hovoří o tom, že tady už vlastně začíná to kritické myšlení. A já se znovu vrátím k těm konspiračním teoriím a vlastně k tomu, že se poukazuje na to, že lidé v tom selhávají. Jakoby ta Bloomova taxonomie pěkně vlastně ilustruje to, že ty vyšší kategorie lze budovat vždycky až jakoby na těch nižších. Pokud něco nejdříve musíme něco znát a pak to porozumíme a vlastně to je nutná podmínka toho, abychom pak dělali ty vyšší a vyšší dovednosti. Neznamená to, že když někdo selhává v kritickém myšlení, že nutně neumí provádět analýzy, provádět syntézy nebo hodnotící posouzení. Velmi často právě tam bývá ten problém, že jo, ty konspirační de facto i teorie ohledně vakcinace a tak dál, můžete si na tom místě představit jakoukoliv divokou konspiraci vás napadne, tak tam se vlastně ukazuje, že to selhání je na úrovni toho porozumění a že pak se tam divoce analyzuje, syntetizuje a tak dál, ale tady vlastně je jakási nutná podmínka toho, abychom s žáky mohli to kritické myšlení rozvíjet. A vlastně jakoby přístup, co se snažím vždycky, když vlastně učím svoje studenty, kteří jednou budou učit a kteří jednou budou chtít učit to kritické myšlení, tak vždycky jako je upozorňuji na to, že ty vyšší kategorie toho kognitivního procesu, které souvisí s tím kritickým myšlením, jsou vázané na ty nižší a že nemůžou u svých žáků rozvíjet dovednosti kritického myšlení, pokud u těch žáků nejprve nezbudují důkladné porozumění té problematice těm základním pojmu problémů té zkoumané oblasti. A de facto to porozumění je vlastně nutná podmínka pro to, abychom mohli vůbec rozvíjet s těmi svými žáky na hodinách to kritické myšlení. A odtud tedy tím prvním úkolem pedagoga při formování kritického myšlení se vlastně stává didakticky efektivně nejprve vytvořit to porozumění a pak se třeba pouštět do nějakých speciálních metod a aktivizací těch svých žáků, které budou pak rozvíjet ty vyšší cíle. A i kdyby vlastně na té hodině, jakoby důležité je si tu hodinu naplánovat tak, že ne za každou cenu jít do těch vyšších kategorií, když zkrátka to porozumění chybí, protože pak by to bylo samoučelné a vlastně bychom nedosáhli těch cílů, co potřebujeme. A potom tedy, když se budeme bavit o těch strategiích, jakým způsobem vlastně rozvíjet to kritické myšlení, tak se nelze předtím nedotknout toho, jak efektivně didakticky rozvíjet to porozumění a potom vlastně jakými metodami a na co se zaměřit, když už chceme jít do těch vyšších kategorií. Takže doufám, že trošku se mi srozumitelně podařilo vlastně vyjádřit, že kdykoliv chceme, a ta filozofie je zrovna předmět, který vlastně souvisí s tím kritickým myšlením, ukážu to i potom v rámci rámcového vzdělávacího programu, tak u té filozofie se jako předpokládá, že to s těmi žáky dělat budeme, ale vlastně nemá smysl se do toho pouštět, když nejprve vlastně oni nepochopí třeba tu filozofickou koncepci. A že méně může být právě někdy více. Tady jenom ukazuje ještě ty cíle výuky filozofie dle rámcového vzdělávacího programu pro gymnázia, kde vlastně můžeme vidět, že, jak už tady vidíme, to zhodnocení významu vědeckého poznání, posuzování lidského jednání z hlediska etických norem, to už je vlastně nějaká evaluace, nějaká kritéria. Toto už cílí na ty vyšší dimenze kognitivního procesu, a dialog, diskuze, analýza, to všechno vlastně souvisí právě s tím kritickým myšlením. Když tedy žák bude porovnávat řešení základních filozofických otázek, tak už to vlastně předpokládá, že je schopen to srovnat, je schopen to nějakým způsobem zanalyzovat a zhodnotit. Tady ještě cituji disertační práci Petry Šebešové, která vlastně hovoří o specifiku oboru filozofie a potom vlastně o didaktice filozofie,
kdy ona tedy hovoří o tom, že jedním z cílů vzdělávací oblasti člověk a společnost by mělo být osvojení právě těch dovedností kritického myšlení, jako je odhalování předsudků a předpokladů nějakých argumentů, zaujímání vlastních stanovisek a reflexe vlastního jednání. Nicméně to rozpracování těch očekávaných výstupů v tematické podoblasti úvod do filozofie a religionistiky tu skutečnost jakoby ne, že by úplně teda, tady bych nesl, ono to odráženo, to jde vlastně tady vidět, že tam opravdu to zaměření na to kritické myšlení je, ale nechává ty učitele bez nějaké pořádné opory. Není nikde vlastně, je velmi těžké jakoby zjistit, jakým způsobem, jakou učebnici vybrat, vlastně řada těch učebnic pro gymnázia stojí čistě na zprostředkování znalostí z dějin filozofie, kde vlastně nejsou žádné ani úlohy, které by potom rozvíjely ty vyšší kognitivní dovednosti a schopnost samostatného a reflektovaného myšlení těch studentů. Pokud byste měli třeba zájem, byly by dotazy, tak já tady mám vedle sebe i připravené nějaké učebnice, které jsou, ze kterými třeba, které lze třeba jakoby doporučit, s nějakým, jakým způsobem třeba s nimi pracovat. Můžeme se tomu pak povinovat, pokud bude čas zvlášť. Nicméně ty učebnice, tak to opravdu velmi málo z nich tam staví nějaké ty aktivity na rozvíjení těch vyšších dovedností a je to spíš opravdu takový souhrn těch dějin filozofie, kdy tomu učiteli nezbývá moc, než pracovat s více těmi učebnicemi, vytvářet si vlastní materiály, což je jako samozřejmě skvělé, když je na to ten čas, a ti žáci to ocení, a tam vlastně s nimi potom rozvíjet na těch hodinách v té třeba reflektivní fázi výuky nějakou diskuzi a nějaké vlastně metody, které už budují ty vyšší kognitivní cíle. Ukážeme si potom za chvilku nějaké příklady, jak to lze dělat. Tady ještě, co je tedy důležité, tak nejprve vlastně zprostředkovat těm žákům to porozumění. A snažila jsem se i s kolegy, měli jsme na konferenci EduLearn vlastně v roce 2022, tak jsme měli jakoby příspěvek, kde jsme se snažili nějak poskytnout aspoň rámcově základní strategie nebo nějaké zásady pro to, jak vlastně se snažit jakoby vytvářet to porozumění u žáků co nejvíc didakticky efektivně. A určitě, co je vlastně dobré pro to porozumění, tak kdykoliv to jde, tak propojovat ty filozofické koncepce, o kterých vlastně hovoříme, s koncepcemi, ze kterých ten filozof vychází, na které třeba on navazuje. A nebo zase naopak, které koncepce navazují na něho, ať už kriticky nebo se inspirují. Já řeknu, asi bude lepší, když řeknu třeba nějaký příklad, ale než povím příklad, tak možná zmíním. Já myslím, že většina z vás zná ty dva přístupy k výuce filozofie, ale raději je tady jakoby zmíním. Existuje ten historický přístup, kde se vlastně jdou historicky dějiny filozofie a vlastně tak, jak to chronologicky za sebou jdou ti autoři, tak se to vlastně takhle přesně takhle na té časové ose vykládá ta látka. No a potom existuje ten problémový přístup, kdy se propojují právě ty koncepce v tom problémovém způsobu, kdo se kde inspiruje a de facto, když řeknu třeba příklad teorie ideí u Platona, tak vlastně ona je velmi živá i v té analytické filozofii a u třeba zmíním Gottloba Frege a myšlenka a ty pojmy, které jsou opravdu v nějaké třetí říši, on o ní hovoří. Tak je to velmi podobné, právě říká se tomu logický platonismus a je tam vlastně jakési propojení a je to na té časové ose ve velkém, jakoby je to daleko od sebe. A teď je otázka, jak to učit a co se osvědčuje. Určitě žáci jsou zvyklí vnímat tu časovou osu, takže jít po té časové ose. Ale domnívám se, že jo, když se tam vždycky, může se jim dělat nějaká myšlenková mapa právě ve smyslu, že se ty koncepce na sebe navážou vždycky dopředu, aby oni si udělali obrázek. Že teda tento filozof se bude inspirovat tady tímto, že to bude podobné, anebo na něho naopak kriticky navazuje. Takže pokud třeba budeme učit Marxe, Marxovu filozofii, tak by určitě, aby pochopili do hloubky více tu jeho filozofii, tak je určitě vhodné tam zmínit Hegla, Heglovu dialektiku a jak vlastně Marx se inspiruje v té jeho dialektické metodě, ale zároveň vlastně ji kritizuje v tom, že on tam nechce mít toho ducha, on je materialista a vlastně převrací Marxovými slovy toho Hegla z hlavy na nohy a vlastně nemá tam vývoj dialektický absolutního ducha, ale už tam má vlastně ten materialismus.
Takže to je vlastně ta inspirace, tím Hegelem je potřeba v tomto kontextu zmínit. A pak třeba zmínit i inspiraci Rousseauem a kritikou soukromého vlastnictví. Vlastně propojit ty filozofie, jak oni na sebe navazují, protože ty dějiny filozofie, to je vlastně, to jsou dějiny myšlení a ti filozofové navazují na své předchůdce, ať už kriticky nebo ve smyslu inspirace. A nelze nějakého filozofa jakoby do hloubky pochopit, když se takto vytrhne vlastně z kontextu těch ostatních filozofů, na které on kriticky navazuje nebo se jimi inspiruje. A potom je vlastně důležité specifikovat hlavní pojmy v té hodině. Zejména u Heideggera je to vidět, kdy on má tady svoje vlastní pojmy, jako je Dasein, jako je časovost, zvrženost, ty existenciály. A vlastně žáci, aby jako lépe pochopili, o co tomu filozofovi šlo, tak je někdy opravdu nutné vzít ty pojmy a vlastně nějakým způsobem je přiblížit. A ideálně teda tady navážu používat příklady, které vycházejí ze zkušenosti. Snažit se využít žákovskou představivost kdekoliv je to možné. Ne vždycky to samozřejmě možné bude, ale pokud to půjde, tak to využít. Co třeba se mě osvědčilo, když učím Kanta, který dělá hodně problém jako žákům, nebo já mám teda ty studenty, ale jim dělá problém jakoby vůbec pochopit jako problém nějaký rozpor mezi světem jevů, jak mě se ten svět jeví a tím, jak je ten svět o sobě. Tak tam stačí třeba postavit to na té imaginaci, jo, můžete si jakýkoliv svůj příklad, který by jim pomohl, když si představí, že bude mít kolem sebe ten člověk, bude v nějaké červené krychli a vlastně začne, jakoby, jak se mu bude jevit, a když si představí, jak se mu bude jevit ta okolní realita, že bude teda červená. A teď se vlastně zeptat, a když bychom měli jakoby součástí těch našich smyslů, a potom můžete přejít i k těm a priori formám rozumu, když bychom měli vlastně součástí těch našich smyslů nějaký takový jako náhledový rámec, tak došlo by k tomu, že vlastně to, jak se nám ten svět jeví, je rozdílné od toho, jak ten svět sám je. A vlastně oni už potom snáze a jsou přístupnější tomu teda pochopit tu úvahu Kanta o těch a priorních formách. Osvědčilo se mi opravdu začít nějakou jako něco, co oni si dovedou, aspoň to málo, co si dovedou představit. Kde to jde samozřejmě. Nebo Searleův experiment, argument čínského pokoje, ten myšlenkový experiment čínského pokoje, kde on vlastně ukazuje taky, jo, jako, jak to vypadá v tom čínském pokoji a vlastně ukazuje formou toho myšlenkového experimentu, že ty počítače vlastně nikdy nemají to porozumění, že oni jenom pracují s tím řetězcem těch znaků a vlastně ukazuje to na tom experimentu. A tam je taky prostor pro to, blíže jim to popsat, jak si to představí, jak to tam bude fungovat v tom pokoji a pak se vlastně zeptat, jestli by byli ochotní říct, že ten člověk, který tam jenom má slovník k dispozici a gramatiku a jestli teda rozumí čínsky nebo ne. A je to pro ně zase něco, co je jakoby pro ně jako potom přijatelnější a vlastně je to blíže té zkušenosti. A de facto i s tím souvisí i stavět, jo, ta klasická metoda evokace a uvědomění významu a reflexe, stavění na těch prekonceptech je taky hodně důležité, jakoby vycházet z těch prekonceptů pro to porozumění. To tady nemáte takto explicitně, ale samozřejmě to souvisí s těmi strategiemi a zásadami pro budování porozumění. A potom tedy, kdekoliv to jde, tak je jakoby možné realizovat i mezipředmětové vazby a zejména využívat vizualizaci, kdy teda já tady zmiňuji myšlenkové mapy a argumentační mapování. Jsou to dvě rozdílné věci, kdy teda myšlenkové mapy představím, nebo asi nemá smysl jakoby představovat, ale argumentační mapování už může být méně známé pro vás a pokud by byl prostor potom v dotazech, tak existují třeba i nástroje pro právě vytváření těch argumentačních map. Ukážu vám tady konkrétní nějaké příklady té argumentační mapy, ale nyní tedy přejdeme ještě k myšlenkovým mapám, protože přestože myšlenkové mapy jsou něco, co se bere, že to je všeobecně známé a všichni s tím umí pracovat, tak já sama jsem byla hodně zklamaná třeba i v nějakých didaktických příručkách, které učí, jak pracovat s myšlenkovými mapami, kde vlastně je, já tady teď shodím tu prezentaci, abych ukázala, tady mám nějaký nákres, tak toto třeba je brané jako myšlenková mapa. Tady máme islám, Korán, Allah, Mohamed.
Ale aby to vlastně mělo nějaký smysl pro ty žáky a pomáhalo jim to pochopit, pomáhalo jim to budovat porozumění, tak nejdůležitější vlastně na té myšlenkové matě je pojmenovat tady tyhle vazby. A to se bohužel často neděje. A teď až jakoby by to měla být myšlenková mapa, že vlastně tady jsem schválně zvolila jakoby jednoduchý příklad, kde teda islám ve vztahu k Muhammedovi, tak Muhammed je prorokem toho islámu, můžete tam mít i ty šipky potom, Allah je bohem toho islámu, akorát je nějaký posvátný text. A toto je vlastně nejdůležitější pro ty žáky, aby oni vlastně pochopili, tak potřebují vlastně pochopit a pojmenovat si, aby jim byly pojmenovány ty hrany toho grafu nebo vlastně ty šipky, které když tam jsou, tak vlastně, aby ty pojmy zkrátka měly k dispozici. A tady už mám nějaký příklad, trošku složitější, myšlenkové mapy, tady na to kliknu, z dějin filozofie, a je to teda příklad myšlenkové mapy, kde vlastně je to výklad Aurelia Augustina, to je jeho koncepce, kdy on vlastně vysvětluje zlo jako nedostatek dobra. A tady vlastně vychází to, že on tedy pojímá toho Boha, který má nějaké vlastnosti, nějaké charakteristiky, že je úplný, dokonale dobrý. Ten Bůh potom má vztah k tomu stvořenému dobru nebo vlastně k tomu světu, který on tvoří, tak je to ve vztahu, že teda ten Bůh tvoří ten svět, to dobro stvořené. A to dobro stvořené má tu vlastnost, že je odvozené od Boha. A tím, že je to odvozené od toho Boha, který je úplný a dokonale dobrý, ale v rámci té odvozenosti pak vlastně vzniká jako důsledek jakási potencialita, možnost nedokonalosti a možnost neúplnosti. A tahle potencialita nastane nebo je realizovaná jakýmsi činem proti přirozenosti, který člověk tím, že má svobodnou vůli, tak může vlastně vždycky vykonat. A na základě toho pak vzniká jakási vada poškození té původní přirozenosti, kterou ten Aurelius Augustinus definuje jakožto zlo nebo taky nedostatek dobra. A když potom oni vlastně dostanou takovou tu myšlenkovou mapu, tak si ta vizualizace ve většině případů pomůže nebo může jako podstatně pomoci těm žákům se zorientovat v tom, jakým způsobem argumentuje ten Augustinus a jaké vlastně jsou tam vztahy mezi těmi pojmy. Můžou si to třeba založit do sešitu, nebo je to zkrátka pro ně už nějaký vhled, nějaká vlastně mapa k tomu, jakým způsobem on myslel a mají k dispozici tu vizualizaci. Ale ještě toto není přímo argumentační mapa. Argumentační mapy už jsou tak, že vlastně tady vidíme, že v těch bublinách jsou vlastně pojmy, mezi kterými my pojmenováváme ty vztahy. Takže i když to působí jako argument, tak je to vlastně něco, kdy my zprostředkujeme těm žákům vztahy mezi pojmy, což může velmi silně pomoct. A kdybychom už chtěli použít tu argumentační mapu, tak potom tady jakoby v nějakých těch bublinách, tak tam budou teze. A mezi těmi tezemi jsou nějaké vztahy a můžou vést vlastně k nějakému závěru, který z nich vyplývá. A jakmile už to bude takto, tak se tomu pak už říká argumentační mapa, kterou já tady ukážu. Je to příklad argumentační mapy Platónova argumentu z Menóna. A já jsem ji tedy přeložila, jakoby je to ze zdroje, který potom vzadu budu mít citovaný, a který se zabývá těmi argumentačními mapami a představuje je jakoby jejich využití ve výuce. A je to tam v angličtině, tak jsem to přeložila právě do češtiny, aby se vám v tom lépe orientovalo. A tady vlastně vidíte ten argument, jak postupuje. On vlastně, toto je závěr, čemu on dochází. Snost je dar od Bohu. Jo, to je taková ta teze, která je závěrem. A on se k ní vlastně postupně přes nějaké předpoklady, které spojuje, tak se k ní dopracuje. Tady vlastně má jeden předpoklad, že teda vychází z toho, že neexistují učitelé cnostem, že vlastně nezná lidi, kteří by druhé učili cnostem. A vychází to z teze, že něco lze druhého učit jen prostřednictvím učitele. Tady samozřejmě každou tu jednotlivou tezi pak lze argumentačně nějakým způsobem oponovat. Ale my se snažíme teď rekonstruovat ten Platónův argument, čili vycházíme z těch jeho tezí a zatím je jakoby neproblematizujeme. Čili pokud vyjdeme z teze, že neexistují učitelé cnostem a něco lze druhé učit jen prostřednictvím učitele,
tak nám z toho de facto vychází, můžeme z toho odvodit, že ctnosti se nelze naučit. A k tomu on přidává další předpoklad, že něčemu se lze naučit právě tehdy, když je to znalost. A když vlastně tyto dva předpoklady spojíme, tak z toho odvodíme, že ctnost tedy není znalost. Tady má vlastně další dva předpoklady, které spojuje, že teda ctnost vede ke správným činům. Když má někdo ctnost, tak by měl teda dělat správné činy. A tady vychází z toho, že pouze znalost a pravdivé přesvědčení vede ke správným činům. Když se vlastně tyto dvě teze spojí, tak mu z toho vyjde, že ctnost je znalost nebo pravdivé přesvědčení. A tato teze a tato teze, kdy teda ctnost tady vydedukoval, nebo vyšel, že teda z tohoto mu vyšlo, že ctnost znalost není, a tady z těchto dvou tezí mu vyšlo, že ctnost je znalost nebo pravdivé přesvědčení, no tak když je pravda, že ctnost je znalost nebo pravdivé přesvědčení a současně je pravda, že ctnost není znalost, tak zbývá, že to teda musí být to pravdivé přesvědčení. A ještě tady k této tezi, která mu tady vyšla z těchto předchozích, on přidává, že pravdivé přesvědčení je dar od Bohu, tak vlastně spojení těchto dvou tezí on má ten svůj závěr, že ctnost je dar od Bohu. A pokud potom se podaří vizualizovat tu argumentační mapu, tak těm žákům to pomůže si uvědomit, vlastně z jakých přesvědčení on vychází. A když by chtěli argumentovat nějak jakoby, nebo vlastně ohodnotit, jestli je ten argument přesvědčivý nebo není, tak vlastně můžou potom přesně vidět, který teze oni můžou ohodnotit, jestli pro ně jsou přesvědčivý nebo nejsou a jakým způsobem on z nich vyvozuje ty dílčí závěry. Už to vlastně takhle vidí přehledně a už vlastně na základě toho jednak teda porozumí té argumentaci, ale to argumentační mapování pak může být výborné v té fázi, kdy učíme už to kritické myšlení. Když chceme realizovat potom třeba v té fázi té reflexe nějakou diskuzi na to téma, tak jednak pro ty žáky to připravit, aby to bylo přehledné, ale minimálně, co se třeba osvědčilo, tak když chci argumentovat i nějaký jako kontroverzní téma, třeba teďka je to hodně velké téma, jsou na to i jako didaktické materiály, jak se vypořádat s kontroverzními tématy, nebo zkrátka nějaké téma, kde budou argumenty pro a proti, tak si vlastně udělám nějakou jako vizualizaci, nějakou argumentační mapu, kde si i barevně můžu zvýraznit to, co je pro, tak zeleně, a to, co je proti, tak červeně. A vlastně vidím, kam se ta diskuze může ubíhat, kterými směry. A když pak dojde k nějakému třeba mrtvému bodu, což se stává, když se realizuje ta výuka, teda ta diskuze ve výuce, tak se může stát, že jako studenti, žáci se zaseknou a teď jako neví, jako jak už dál pokračovat, tak vy vlastně máte pro sebe nějakou jako máte takovou vizualizaci, že si říkáte, dobře, tak teď jsme se dostali někam sem, tak já tam schválně dám nějaké tvrzení, co oni na to, co je proti, anebo co je pro podporu nějakého a můžete vlastně znovu tu diskuzi rozproudit. Pokud by to někoho zajímalo, chtěl by se podívat, jak třeba vypadá ta argumentační mapa, kde je to třeba barevně vyznačené, kde jsou i tvrzení proti. To je opravdu rekonstrukce argumentu filozofa, ale když tam chceme i pro a proti, tak tady mám nějaký jako příklad, můžu ukázat. A mám tam i pojmenování vlastně toho vyvození. Tady my můžeme vlastně, jsou různé typy vyvození. My můžeme vlastně vyvodit, že je vlastně na základě evidence něco, jo, že je to jasné, nebo kauzální vyvození, nebo vyvození na základě motivů. Čili můžeme to už, ale pak opravdu takový ten vyšší level, kdy už jako je to potřeba mít už třeba i ty studenty, žáky, kteří jsou schopni vlastně vědět, jaký je třeba rozdíl mezi kauzálním vyvozením a vyvozením na základě motivů lidí, aby je to zbytečně nemáplo, tak lze pak ještě pojmenovat i vlastně ty způsoby toho odvození z těch tezí. Čili jednak můžeme barevně označit se v rozporu, co není, a ještě třeba i pojmenovat ten typ toho odvození. Takže to je jenom pro představu ty argumentační mapy. Existuje k tomu široká literatura a jsou i nástroje. Vlastně mnoho z nich je v té základní verzi zdarma, se kterými můžete pracovat, ale ono stačí jako de facto nějaké malování, ve kterém si to kdykoliv můžete takhle jako připravit. A tady se můžeme postupně teda nyní dostat k těm strategiím pro úlohy a aktivity, které už nám rozvíjejí jakoby to kritické myšlení těch žáků. Když teda je ta fáze toho porozumění
máme tedy, jsme jim se snažili všemi prostředky zprostředkovat to porozumění, tak vlastně může pak v té filozofii se začít jakoby rozvíjet ty vyšší kategorie kognitivního procesu a pomocí nějakých jako specifičtějších úloh, které na to cílí. A Donna Tillstonová uvádí dva základní typy úloh ve filozofii. Mně to přijde takové jako tak obecné a vlastně neprůstřelné v tom, že opravdu, když se zaměříme na všechny možné typy úloh, které můžeme v té filozofii vymyslet, tak lze je všechny zobecnit po takové dva základní typy. A to úlohy pro rozvoj čtenářských dovedností a úlohy pro rozvoj argumentačních dovedností. A já se teď zaměřím na ty jednotlivé úlohy i na nějaká úskalí, které jsou s nimi samozřejmě spojené. Čas máme zatím dobrý. Tak, čili ty úlohy, které jsou zaměřené na ten rozvoj čtenářských dovedností, na tu čtenářskou gramotnost, a určitě to bude těm vašim žákům ku prospěchu, když to budete pak rozvíjet a když na to ten prostor vznikne v té hodině, tak se nabízí vlastně jít přímo ke zdroji a využít vhodné reprezentativní úseky filozofických textů z těch primárních zdrojů. A tam se vlastně s nimi zaměřit na správnou interpretaci myšlenek filozofů. Tady samozřejmě už to záleží i na tom vašem, na té vaší zkušenosti s těmi žáky, že teda musíte vědět, že to s nimi půjde, a vybrat vlastně ty texty, které jsou jako nějaké zvládnutelné podobě. Asi bych doporučila pro práci s čítankami filozofickými, tak vlastně tu čítanku, filozofickou čítanku od pana profesora Ivana Blechy, kde je i trošku přiblížený vždycky ten kontext, ale nemá opravdu ty texty velmi reprezentativní. A co je, jo, je teda, zní to skvěle, že vlastně jdete přímo, můžou si opravdu zkusit práci s tím primárním filozofickým textem, je to živější, není to už nějaké přivyprávění interpretace z nějaké učebnice, jdou přímo k tomu filozofickému textu, ale to má úskalí, protože ty texty jsou samozřejmě pro žáky velmi obtížné na pochopení často. A jako z vlastní zkušenosti vím, že i když vyberete text, který vám přijde, že by mohli zvládnout, tak určitě jako bez návodných otázek to nepůjde. A samozřejmě dopředu je potřeba seznámit s tou koncepcí toho filozofa. Tam vždycky je důležité, aby znali ten kontext, aby tam měli to porozumění a pak teprve se vrhnou na tu interpretaci toho filozofického textu. Čili jakýmsi jako řešením, které může zmírnit to úskalí, že to je teda obtížné, protože ti filozofové se vyjadřují opravdu jinak, než jsou zvyklí žáci a studenti, tak je teda použít návodné otázky k textu. A vyplatí se mít třeba nějaké texty, které s těmi studenty chcete analyzovat a vytvořit si ty návodné otázky, co vlastně ta návodná otázka má dělat. Ty návodné otázky jsou otázky, které vy rozdáte k tomu textu a oni vlastně ty žáky tím textem vedou. Ti žáci by se měli snažit vlastně na ty návodné otázky, které vy dáte k tomu textu, tak oni by se na ně měli snažit odpovědět s oporou o ten text a vlastně ty otázky už samotné je zaměřují vlastně tu jejich pozornost nějakým významným částem toho textu. A potom ukážeme si příklad, mám tady na ten Anselmův důkaz boží existence, ale pak koho by zajímalo, mám i více třeba k existencialistům, takže můžu to třeba ukázat i na textech, který je vám známější, mám tady pak k dispozici další, ale v rámci prezentace mám ukázku návodných otázek Anselmově důkazu boží existence. Za chvilku k tomu přijdu, ale ještě tady další možnost vlastně práce s primárním textem, jaká může být, jak můžeme pomoci, tak nejenom těmi návodnými otázkami, ale třeba budou mít úlohu, že těm pasážím vybraným přiřadí nějaký klíčový výraz, nějakou klíčovou terminologii vlastně od toho filozofa. U Heideggera se to velmi pěkně dělá, tady tato úloha, když se vyberou ty pasáže toho textu a oni třeba budou přiřazovat, co vlastně on tam, co tam popisuje v tom textu. Jestli je to Dasein, mají tam na výběr, nebo je to třeba ta vrženost, nebo úzkost. Jo, takové ty specifické Heideggerovy termíny, oni vlastně se budou snažit přiložit k tomu úseku toho textu ten konkrétní jeho termín. No a tady už mám teda příklad 4 návodných otázek k textu, které se týkají Anselmova ontologického důkazu boží existence.
A kdo ten text zná vlastně a podívá se na ty návodné otázky, tak oni opravdu jdou jakoby jedna po druhé, když ten žák ten text čte, tak vlastně ho vedou po tom textu a vlastně tím, že on se snaží v rámci toho textu na ně odpovědět, tak zaměří tu pozornost na to, co je vlastně důležité pro pochopení potom celkového významu toho textu. Takže tady vlastně je první otázka, jaká konkrétní charakteristika Boha je východiskem těch Anselmových úvah. A Anselm tam vlastně toho Boha specifikuje, že je to něco, nad co nic většího nelze myslet. A tahle jeho definice, tahle charakteristika, vlastně specifikace toho Boha, je klíčová k tomu, kdyby zvolil jinou, tak vlastně z toho neodvodí to, co z toho odvodil. A je vlastně velmi důležité, aby oni se zaměřili, že on vlastně vychází z nějaké definice, na které pak staví všechno další. Čili oni se tady tím zaměří na to, že on tam zmiňuje Boha jako něco, nad co nic většího nelze myslet. Pak následuje otázka, jestli podle toho Anselma je teda rozdíl mezi nahlédnutím nějaké věci a nahlédnutím toho, že ta věc existuje. On tam má v tom textu takový příklad, jakoby co je víc. Je víc myslet si nějaký pojem, teď já dám nějaký příklad, třeba co je víc myslet si Fénixe, anebo je více vlastně vědět, že ten Fénix existuje. A on tam uvádí nějaký ty konkrétní případy a vlastně říká, že věc, o které vím, že existuje, mít to nahlédnutí a vědět, že ona je, že existuje ta věc, tak je vlastně víc, než ta věc samotná, než ten pojem jenom té věci, mít nějakou představu o ní. A toto už je vlastně něco, z čeho on pak odvozuje ten ontologický důkaz boží existence, kdy teda v momentě, kdy si toho Boha definuje Anselm jako něco, nad co nic většího nelze myslet, tak vlastně, aby to bylo opravdu to něco, nad co už nic většího nelze myslet, tak to musí současně i existovat, protože jinak by to nebylo to, nad co nic většího nelze myslet. To je vlastně to, kde je ještě přidaná ta existence. A vlastně ten pojem, který on z toho zdůvodňuje, že ten pojem není pouze v nahlédnutí, ale současně vlastně my musíme zároveň, teda, jakmile si představíme něco, na co nic většího nelze myslet, tak si to musíme představit jako existující, jinak by to nebylo to, na co nic většího nelze myslet. No a pak tam ještě uvádí nějaké další charakteristiky toho, které připisuje Bohu, což už není sice pro ten důkaz ontologický, což není jakoby nutné na to pochopení, ale vlastně týká se to té analýzy toho textu, tak je tam vlastně ta poslední ještě otázka. A tady potom ty aktivity, čili toto všechno ještě, tady tyto aktivity se týkaly nějakých těch čtenářských dovedností, interpretace těch primárních textů, vlastně pochopení, co tím ten filozof chtěl říci, jaké třeba mohou být úlohy k tomu. A potom už jsou ty aktivity, které vlastně vycházejí z toho rámcového vzdělávacího programu, který vlastně tam vysloveně jako poukazuje na ty cíle, které jsou, že žák bude umět argumentovat a tak dál. Takže vlastně jakým způsobem rozvíjet, na jakých úlohách pak rozvíjet ty argumentační dovednosti. A už jsem tady zmiňovala to argumentační mapování, které je něco, co je primá, když potom budete realizovat s těmi žáky tu diskuzi a vlastně využívat to, protože tam vlastně máte i ještě navíc tu vizualizaci, která ona jim umožní jakoby pochopit a ohodnotit a rekonstruovat ten argument, aby oni vlastně mohli ohodnotit nějaký argument, jestli je nebo není přesvědčivý. Tak oni vlastně si ho musí jako zrekonstruovat. Musí všechny zamlčené předpoklady, které třeba nebyly řečeny, tak je objevit, jestli tam nějaké zamlčené předpoklady nejsou a vlastně si je takhle jakoby zmapovat, vidět to v tom argumentu. A vlastně tu přesvědčivost, aby mohli ohodnotit, jestli je přesvědčivý, tak si musí ten argument vlastně v nějaké podobě rekonstruovat, což je ideální, když vlastně si to nějakým způsobem vizualizují. A tady vlastně potom, aby mohli třeba zhodnotit nějakou přesvědčivost té filozofické argumentace, tak je i dobré, co jim vlastně i hodně pomáhá, když jsou dvě nějaké filozofické koncepce, které jsou třeba jako vůči sobě jako kriticky postavené. A oni vlastně to mají srovnat
a najít nějaké silné a slabé stránky těch filozofických koncepcí. Tady se možná ještě vrátím k tomu úvodu, kdy jsem zmiňovala, že je dobré jakoby ukázat ty inspirace jednotlivé těch filozofů. A velmi, velmi dobře jakoby se ukazuje jakoby rozdíl a silné a slabé stránky. Když se vezme třeba Nietzsche, filozof, který má tam tu koncepci na člověka a má tam velký akcent na svobodu jedince. A on vlastně silně inspiroval existencialisty. Právě tím akcentem na tu svobodu. Ale u Nietzscheho vlastně absolutně není nějaké spojení té svobody s odpovědností. Což zase u těch existencialistů je. A toto je třeba jakoby i zajímavý podnět pro diskuzi, když se vlastně i porovnávají ty filozofické koncepce a může být třeba taková ta otázka k diskuzi, jestli je dobré nebo jestli je potřeba vždycky, jako když hovoříme o svobodě, tak jestli je automaticky potřeba a proč, pokud ano a ne, pokud ne, proč ne, pokud ne, jestli je potřeba hovořit současně taky o odpovědnosti jedince. A to vlastně všechno tady toto patří potom do toho zlepšování těch argumentačních dovedností těch studentů, kdy oni můžou teda porovnávat ty filozofické koncepce, ale aby tohle oni mohli dělat, aby toho byli vlastně vůbec schopni, tak oni vlastně musí rozumět té filozofické koncepci, o co tomu filozofovi šlo. A pak teprve po nich můžeme jakoby chtít tady ty složitější úlohy, které už cílí na ty vyšší dovednosti toho kognitivního procesu. No a tam lze zahrnout teda ty aktivizační metody, jakoby všechny formy diskuze, brainstormingu, a Šebešová často uvádí jako takovou specificky filozofickou metodu, ten sokratovský dialog, který je dobré třeba používat, když potřebujeme, když hledáme ze studenty nějakou definici nebo blížší specifikaci, blížší přiblížení nějakého pojmu, tak vlastně jít na to tím sokratovským dialogem. Takže tady bych ho možná i zařadila jakoby mezi, jak ty formy diskuze to rozvíjí, tak samozřejmě i ty dialogické formy, které s nimi můžeme pěstovat. Tak a tady vlastně už jsou pak ty použité zdroje. A tady vlastně potom je ten náš článek z toho EduLearnu a zejména doporučuji potom, jak učit filozofii na gymnáziích, koho zajímá didaktika filozofie, tak vlastně v současné chvíli ta Petra Šebešová, ta její disertační práce je asi nejblíže, jakoby nejpodrobněji zpracovaná didaktika filozofie, protože v rámci těch oborových didaktik není prostor specificky na tu didaktiku filozofie a ona tam vychází i vlastně z francouzských autorů německých, kde je přibližuje a překládá vlastně ty hlavní myšlenky do češtiny, takže určitě doporučuji pro vaši inspiraci. A v této chvíli vám moc děkuji za pozornost.